Alphaba, Glenda, Alphaba, Glenda. Síla skrotí každý nečas. Co se ty... Počkej, kdo to tady napsal? No, už jsem to ztratil. Jak se podle Creator Soida, jo? Ne Soky, ale Soida. Cože? Já bych jenom řekl, že moje jméno máš tady na obrazovce, jo? Soky CZ1, je to můj support creator. Já bych chtěl velmi ten nejnovější skin, keby mi ho někdo gifl, please. Ty, já bych to v životě chtěl. A tak i to by bylo krásný, že kdybys někam došel a řekl, já bych chtěl tady tohleto a někdo by ti to prostě koupil, víš co? Jo, no. Já bych chtěl prostě Lambo, víš co? A měl bys prostě Lambo před barákem. To jo, no. Soky, máš řidičák? Soky, máš řidičák nebo ne? Nemám řidičák. Nemáš. Tady je problém, že by mi byl úplně k ničemu. Jak to? Protože já bych na takovým, kdybych chtěl jet třeba autem do studia, tak v obědu půlku Chebu. Pěšky dojdu za 2 minuty. Tady je to prostě blbě udělaný, no. Já bych vůbec nejezdil, víš co. Stejně.
Já si nejsem jistý, s tím mám přidanýho nebo ne. Ty tam jmenuješ soky, že jo? Cože? Ty se jmenuješ soky, ne ve hře? Soky CZ1. Soky CZ1. Možná mě máš ve friendech. Já si to bychom spolu hráli. A máš to zapnutý už? Už se mi to načetlo. A to jenom připravím a jenom přepnu obraz. Budou customky. Já prostě zapnu Fonko a jediný, co mám to, jestli budou customky. To se ve Fonku už nehrá jako normálně, to se hrajou už jenom customky, nebo? Diváci rádi hrajou customky, nebo jsem mi to spíš naučil já. Jako customky, To je možná taková moje iniciativa, no, to jsem je možná naučil já, ty customky hodně. Ale my můžeme dát klasický skvadíky, ať se podíváš na tu novou mapu a pak můžeme dát customky, no, oni prostě mají lidi rádi customky. Já dám request to join. Našel jsi mě? Jasně. Fakt? Tak já musím kontrolovat, až mi to přijde. Dal jsem ti request to join. OK, já musím čekat, no, když mi to pošle hodně lidí, ono to chvilku potrvá, než mi tam vyběhneš. Jako ty brawl passy mají tak promakaný, to je šílený, ty vado. To mají fakt pěkný, ty jo. Jo, brawl passy mají tady nádherně, no. Já už jsem dokončil OG pass. Fakt? Nějaký divák mi koupil klasický pass. Fakt? No, takže mám co dodělávat. Hodní je, lidi. Ještě pod tvým support creatorem. Takže mi ještě vidět. Kurňa, ty si žiješ jak král. Ale ještě mi to nepřišlo, čekám. Podám tady nějakýho Maťa. Já ti to dám znova. Zkus, no, třeba mi to přijde rychleji. A nebo mě normálně invade, že jo? No já tě pokusím najít, no, já mám úplně narváno, já se pokusím. Tak já to zkusím, já tě zkusím najít, počkej. Máš V-Bucksů, 1100 mám V-Bucksů. Sojda. Jo, ty našel jsem tě. Let's go. No jenže já tady mám taky od milionu lidí, a tě pozvou, že jo? Jo, mám. Jo, parádička. Let's go. Mám Nike, mám boty. Ty kuku, dobrý, a co to máš za rytíře? To je součíst, to už je poslední skin. Prostě rytíř a má Nike, víš co, zdar. Hele, to je ještě v pohodě. Počkej. Si dej alfa. Ne, to je ještě v pohodě. Tuto, když má Nike. Halo, to kde se dalo, to se kde bralo? Godzilla. Z Godzilla s Nikama, to je nejlepší skin, to je jasný. Tak jdem. Jo, a já nechci Godzillu, počkej. Proč nechceš Godzillu? Já si vezmu tuhletu. Teď můžem. Čau, Soky, už musím jít, pohoda. Kdy bude Brávko? Teď jsme Brávko hráli, teď jsme ho se Sojdou hráli, asi hodinku, ne, to bylo. No, teď jsme hráli Brávko hodinku, se Sojdou i s divákama. Jo, teď si dáme jedny skvadíky, pak si dám se Sojdou jedny customky, pak půjdu hrát něco jiného, Sojda si půjde taky dělat svý, pak mi sem přijde další host, který bude určený vyloženě na Fortnite, takže toho bude ještě hodně. A kdo přijde, nebo to je tajný ještě? Ne, to není tajný, Cyber Drake, další vertikální streamer a ten se mnou hrá na dálku Fortnite. To je pecka. A toho možná někdy do budoucna. Já vím, to, já jsem to viděl z toho, já jsem ho viděl z toho tvýho shortu, že jo, ale myslím si, že ti vyskočí, protože je slušný, hraje family friendly hry, chová se jakoby slušně, takže on jako je doporučovaný dost, teda mi přijde. Tak kolik má lidí na streamu třeba? To je jeden, co ti vyskočí. Kolik lidí? Tak 60. To je dobrý, jako to má jak já v podstatě, nebo? 60, 70, tak nějak no. Když je noc, tak třeba 30, 40. No a víš proč? Protože je doporučovaný, že jo? Prostě mluví normálně, nemluví sprostě, chová se normálně a takhle no. On je to velký rozdíl, když potom streamer prostě mluví sprostě, smíří si s tím, že prostě bude mluvit sprostě a pak řekne divákovi, ale nebudu ti hrát tohleto ani tohleto, jdi za Sokem. A co ten divák udělá? No logicky půjde za mnou, že jo? Nebude u něj, když tam týpek mluví sprostě, víš co, jako. A já to chápu, oni nechtějí, tak nemusí, že jo, tak v pořádku. Jasně. To je každýho věc. Zvládá ti to? Počítáš v pohodě Fortnite? Jo, mě zatím jo. Já měl jsem se kupat počít za 50 000, aby jsem to rozjel. Co? No. Já mám počítač za 30 000 a běží v pohodě. A tak já hraju na 240 fps, víš? Aha, chápu. Svůj monitor, aj. A mě to právě sekalo, já jsem měl jako starší. Ty vole, my jsme zapli něco jiného. Co jsme zapli? Co to je? My jsme zapli reloady.
No. Já jsem ti chtěl ukázat tu novou mapu. Tak další, nebo to ne, jo, tohle trvá. Ne, reloady jsou rychlí naštěstí. Ok. Já měl nastavenou špatnou mapu, guys. Tak máme reloady, GG, nevadí. Tak kam padáme? Pleasant? Jo, klidně. Jsem to nastavil úplně blbě. OK, moje ID, rozumím. Hele, já ti negiftnu, ty mi píšeš, že si mi něco giftnu, hele, to je tvoje volba, když ty mi něco giftneš, když mi dáš jakýkoliv dáreček, a to není jenom o Fortniteu, jo, to je i o donatech, to je ve všem. To je tvoje volba, to je tvoje rozhodnutí, já ti zadarmo takhle nic nedám. U mě si můžeš maximálně ve Fortniteu něco vysoutěžit, když se pořádá nějaká soutěž, jo, třeba v customkách, tak tam si můžeš zasoutěžit, tam můžeš vyhrát, to jo, ale sorry, jinak jako... Jinak to u mě takhle nefunguje, jo? To by o tom po mně chtěl úplně každej, víš co? Já třeba nemám rád, když mě někdo Čau, dneska budu přežívat v historickém versus futuristickém hotelu. Tak schválně, který bude hezčí, který bude větší, který bude špinavější, strašidelnější, dražší. Máme tady spoustu otázek, které si dneska určitě zodpovíme. Tak jdem na to. Jo, ale ještě napiš tohle jméno dolů do komentu a já ti dám srdce. Jo, a díky za inspiraci Ryanovi. No ale nejdřív jsem se musel zbalit na cestu, protože budu cestovat po celé republice. Náš první hotel se nachází ve Velkém Říčí. Tak a dojel jsem na místo. Tohle je hotel, ve kterém budeme přespávat a ve kterém si užijem historickou a starou část tohohle videa. Tenhle hotel se jmenuje Jelínkova vila a jak jste už slyšeli, nachází se ve Velkém Meziříčí. Tak si přečtem nějaký recenze. První tady máme od Pavly. Miniaturní pokoj s divnou tapetou. V koupelně mýdlo na dně. A sprcha byla strašidelná. 2 hvězdy. Co tím sakra Pavla myslela? Jak jako strašidelná? No nic, jdeme dál. Tentokrát od Jany. Za ty peníze. Zklamání. Pokoje jsou staré a potřebují rekonstrukci. 1 hvězda. Vždyť, to je ten účel, ne? A po těchto recenzích jsem se ale vydal dovnitř a byl jsem mile překvapen. Ty schody a chodba vypadaly skvěle. No, tak jsem uvnitř. Ale ještě předtím, než vám to celý ukážu, musím vám říct můj ubytovací plán, který budem dělat na každém hotelu. Za prvé, speciální room tour. Proč speciální? No, nechte se překvapit. Za druhé, kvalita postele a záchodové mísy. V tom jsem opravdu kritik. Tak bacha na mě. Za třetí, aktivity, které se v ubytování dají dělat. A za čtvrté, dobové jídlo a pití. Tak jdeme na room tour tohodle historického pokoje. A víte, čím bude ten room tour speciální? No přece tímhle. Tada! Musím vypadat trošku dobově. Jako král. A jako král si tady také budu žít. Takhle totiž vypadá můj historický deluxe pokoj. Jo, tak se jmenuje. Mám tady hezký babičkovský koberec, obrovskou postel, tenhle hezký dobový stolík, pohodička, zrcadlo. Jaký to fešný princ. Divnou skřínku, kde se nachází sklenice a nádobí. Na to si připijem. Pak tuhle obrovskou skříň, kde se dokonce vlezu. Sakra, půjde to otevřít? Hezký královský lustr. Myslíte si, že mě ten lustr udrží? A tu nejmenší skřínku, která tady je. Našel jsem tam dokonce i Bibli. A špunty do uší. A teď kvalita postele. Jo, to docela jde. Dal bych jí 4 hvězdy. 5 ne, protože mě bolí ruka. A teď koupelna. Po otevření jsem nemohl věřit svým vlastním očím. Jako bych navštívil koupelnu své prababičky. Ale bylo to čistý. V historickém pokoji je vana s tryskama. Dneska večer bude party ve vaně. Jdu zkontrolovat kvalitu mísy. Tak. Bohužel jenom 2 hvězdy. No tak potom, co jsem tady viděl, tak recenze Jany má pravdu. Je tu rozhodně starý pokoj. Ale mně se to líbí. A recenze Pavly vůbec nemá pravdu. Pokoj rozhodně není miniaturní. A v koupelně není strašidelná sprcha. Je tam totiž vana. No nic, jdeme na aktivitu. A to bude pořádná party ve vaně. Tak si mi teda napustil, přidal jsem pěnu a jdeme jet bomby. Jsem ve vaně a strašně musím zkusit ty trysky. Tak schválně, kámo. To je hustý. Koukejte na tu pěnu. Ona se zvětšuje. Té pěny je nějak moc. Radši to vypnu. Byla to určitě pohodlná aktivita. Všude spoustu pěny, prostě jednoduše jsem se cítil i jako chill guy. A venku už máme velkou tmu. Každopádně mám trochu hladík. No a když jsme v tomhle starém historickém pokoji, uděláme si takovou jednu dobrutku, které naše babičky nebo mámy milovaly. Tak si dáme chleba s máslem a ze solí.
OK, věřte tomu nebo ne, já jsem to ještě nikdy neměl. Vždycky mi totiž přišlo, že je to fakt obyčejné jídlo a že nebude chutnat dobře, ale to první kousnutí mi změnilo názor. To je dobrý. Wow. Na takovou večerní sváču úplně skvělý. Takže, co teď? Mám tady baterku s modrým světlem, ze kterou zjistím, jestli je tenhle pokoj pořádně uklizený. A hlavně, jestli tady nejsou nějaký nechutnosti. Docela se bojím. Ale jdeme svítit, to je ono. Nejdřív se koukneme na ubrus. Pokud je to špína, tak je to černý nebo zelený. Tady něco je, vidíte to? Iu. Co na dveřích? Docela v pohodě. Teď to hlavní, postel. Tak se na ní koukneme. Tak ta je čistá. Důležité ale je se kouknout pod postel. Ne, kámo, ne. Tady něco je. Každopádně nenechám se tím zastrašit a jdu se připravit krásně na spaní. Musím si přece odpočinout. Tak zítra moderní futuristický hotel. Dobrou noc. Kéž by tu byla Tereska. Jdeme na snídani a potom do dalšího hotelu. Musím uznat, že mi tenhle deluxe historický pokoj bude chybět. Ten čas tady byl docela magický. Ale už dost, jdeme to zkusit jinde. Tak jsem tady, v Praze. Kde jinde bych sehnal nový a futuristický hotel? No jedině tady. A tento hotel se jmenuje The Cloud One. Za tenhle hotel jsem zaplatil trošičku více. Skoro 2x tolik, co u toho minulého. Tak asi jdem na recenze. Tak jo, první tady máme od Lee. Něco takového jsme ještě nezažili. Celý pokoj byl zařízen pro jednu osobu. I když jsme byli 2. Dneska to budu mít speciální hosta, takže pro mě tohle taky platí. Celou noc jsme mrzli a nikdo se nám neomluvil. 1 hvězda. Tak to byla docela dlouhá recenze, tak snad se mi to nestane. Jdeme dál. Další je Simon. Jak elegantní jméno. Velmi cool a stylový interiér, ale personál je hrozný. Jaké zklamání. Už se tam nikdy nevrátím. Budu to šířit se svou komunitou a přáteli. To není přijatelné. 1 hvězda. Na konci to vzalo trošku na obrátkách. To jsou horší recenze než u prvního. Jdeme se teda ubytovat. Byl jsem opravdu zaskočený. Takhle vypadala recepce a lobby. Pak jsem nastoupil do výtahu a bylo to ještě modernější. Chodba to stejné a konečně jsem vešel do pokoje. Viděli jste recepci, chodby, výtah, všechno bylo krásný. Ale ještě jste neviděli pokoj a ten je boží. Takže tady je seznam úkolů, co mám udělat. A začínám, jako minule, se speciálním room tourem. Jdeme na to. Tada! Vypadám docela futuristicky. OK. Tak co? Který fit se vám líbil víc? Ten, když jsem byl za prince, nebo tenhle polorobotický? Napište do komentu. No nic, jde se na room tour. Poprosil jsem o pokoj na nejvyšším patře a hlavně, aby byl rohový. A jak vidíte, rozhodně se mi to splnilo. Mám totiž všude okna. 1, 2, 3, 4, 5. A taky mám krásný výhled. Hned jak jsem vyšel do pokoje, mě přivítal tenhle plamínek. Krásně hřejivej. 4K. Potom samozřejmě velká postel, kožená sedačka. Zrcadlo nesmí chybět, ani vlastně tahle druhá sedačka. Nebo postel, vůbec nevím, co to je. Samozřejmě taky nějaká kávička. Nic v tom nemám. Stylový obraz Da Vinci a teď rovnou do koupelny, která byla sice maličká, ale moderní. Mají tam hezký skleničky a hlavně tyhle noble mídla. Sprcha samozřejmě taky fajn. No dobře, tak room tour máme hotovou. A tenhle pokoj se mi fakt líbí. On je nádherný. Ale přichází čas na kvalitu postele a záchodové mísy. Začnu postelí. Jednoznačně 5 z 5. A teď záchodová mísa. Profesionál jde pracovat. Ukáž. Řekl bych 3 hvězdy. No nic, pokoj máme vyšmejděnej a další na řadě je aktivita. Ale tentokrát to ještě spojím s občerstvením. Protože půjdem do rooftop baru, který bude mít ještě lepší výhled. Každopádně teď musím počkat na našeho speciálního hosta. Uběhl nějaký čas, venku je už tma a já jdu vyzvednout speciálního hosta. Zkuste rychle uhádnout, kdo by to mohl být. Za 3, 2, 1, je to moje Tereska. Jo, to jsme vůbec nečekali.
jo? Tak jsem jí teda vzal do mého futuristického království a celé jsem jí to ukázal. Myslím si, že byla hezky překvapená a líbilo se jí to. Každopádně už se konečně jdeme pustit na aktivitu, která se bude konat na tomhle rooftop baru. Neříkejte, že ten bar není úžasný. Prostě wow. Sedli jsme si ke stolu a objednali nějaký věci. Třeba tenhle drink, který měnil barvu, když do něho nakapete trošku kyseliny citronové. Ale ještě jsem měl hlad, tak jsem si dal tenhle grilled cheese sandwich. A docela v pohodě, takovej průměr. A jsme zpátky z aktivity a z večeře. Mňam. A jdeme na další bod osnovy. Což bude kontrola modrým světlem. Jestli tady v posteli nebo různě nejsou nějaký čuňačinky. Tak mám zaslo a jdu hledat čuňačinky. Nejdřív začnu dveřma, ty vypadají v klidu. Dobrý. Půjdu na vypínače. Ty jsou taky docela v pohodě. Zkusíme rovnou postel. Ta svítí, kámo. Hustý. Co bude na posteli? Zatím dobrý, zatím žádný humus. Co je tohle? Tady něco černýho. Co to je? Wow, počkat. Na koberci to je hodně. To je všude prach nebo nějaký binec. Tady je spousta prachu, ale to je zem, OK? Hej, tolik prachu, to je crazy. Wow. No nic, teď jdu kouknout pod postel, protože tam jsou ty největší špíny. Stejně tak, jak u historického pokoje. Tam to bylo děsný, kámo. Tam byla nějaká divná skvrna. Jsem pod postelí a... Ty vado. To je čistý, to je asi nový nebo něco, ne? Wow. No tak takovou madraci jsem ještě v životě neviděl, kámo. Normálně tady je asi opravdu nová madrace. Trinko, máme novou madraci. Těším se, až ji použiju. A taky jsme ji hned použili na sledování TikToku před spaním. Jo, co jste čekali? Dobrou noc, kulíšci. Dejte odběr. Tak a nastalo ráno. Užili jsme si ranní výhledy, nějak se zbalili a šli rovnou na snídani, která se konala v tomhle krásném prostředí. Navíc toho tam měli opravdu spoustu. Tak jsme si vybrali a posadili se s tímhle výhledem. Ráno jak vyšitý. A rozhodně lepší než u historické snídaně. Ale taky to mělo svoje kouzlo. Po snídani jsme si užili ještě výhled z terasy, který byl nepřekonatelný, a pak jsme se už museli rozloučit. Tak ahoj, futuristická krásko. No, tak jsem doma. A aby jsme to už konečně rozstřelili. Historický versus futuristický. Řeknu to takhle. V historickém pokoji jsem se cítil více magicky. Kouzelně. A strašně mi to tam bavilo. A ten futuristický se do mého vkusu trošku hodil více. A navíc jsem tam trávil čas s Tereskou. A to tomu přidalo fakt hodně. Takže za mě futuristický. Tak se mějte krásně a účet, prosím.